dalšího videjka a dneska tady bude další videjko z Minecraftu. Dneska lidi se podíváme na jednu takovou mapu speciální, která nedávno vyšla. Tato mapa ukazuje, co by se stalo, kdyby se všechny monstra nebo všichni NPCčka, všechno možný, co je v Minecraftu živýho, přetvořilo na auta, letadla, všechno možný, samý šílený věci, dokonce nějaký stavby tam byly, co jsem tak jako viděl. Nechápu, co to sakra jako je, koho sakra napadlo dělat třeba, nevím, z villagera auto nebo co takovýho. Hele, jsem na to strašně zvědavej, bude to opravdu zajímavý, protože už jenom podle těch obrázků jsem to říkal, hele, aha, jo, tak tohle je fakt zvláštní, jako, jestli tohleto je doma v Minecraftu, tak Minecraft už je fakt dost divnej a, no, nebude to radši řešit. No nicméně, vidím, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like. A když tady bude, řekněme, třeba 800 likeů, bude to vážně paráda. Takže jdeme se to pořádně vrhnout, jdeme se na to kouknout. Máme tady jako klasickou normální mapu, kde v podstatě máme takový tam malinkatý městečko. A každý barák má v podstatě texturu nějakýho moba, nebo nějakýho třeba i villagera, nebo cokoliv prostě. A vždycky má ten vlastní baráček nějakou věc prostě, do který můžeme nasednout něco s tím dělat. Takže třeba například tady máme barák, který je ve tvaru villagera, což je prostě divný. A docela dost by mě zajímalo, co v něm v podstatě najdem. Schválně, hele, jak takhle vypadá villagerí barák, jasně. Takže dokonce i village má sám o sobě ten bazén, jo, paráda. Ale počkej, tady furt slyším nějakého villagera, co je tady v tom, jo. Máme tady nějaký emeraldy, tak to je docela fajn, to by asi jako dávalo logiku, ale by mě zajímalo. To je písek, co? OK. A co sakra tohle, hej? Počkej, ne. Ne. Villager bus. Jo. Tohle je villagerský autobus. Jo. Jsi se věděla to legraci, ne? Počkej, mě zajímalo, jaký to dělá zvuky, když to nastartujete. Schválně. Veste do toho. On to furt má dělat zvuky, jako kdyby to byl villager, ještě jsem to ani nastoupil. OK, počkej, pravý tlačítko. OK. A jaký to bude dělat zvuky? Ne. Lidi, slyšíte to? To si dělá to legraci, ne? Prostě on to dělá zvuk villagera, jak... Ježiši Kriste. Tak to je fakt divný. Na fera lidi, to je fakt divný auto. A tě fakt jezdit nebudu. Ne, sorry, tě fakt jezdit nebudu. Nicméně tady máme dokonce i, jo, my se můžeme dokonce i spavnout. Ježiši Kriste. Villager bus fakt nepotřebuju, nevím, proč tam mám meč a to je jedno. Dobře, villager bus ten opravdu nechci. Lidi, na fera. Ne, to není pro mě. Co tady máme dále? Máme tady Ender Draga, který, jo, má teď teda svůj taky vlastní barák a má tady svoje vlastní fáro, který teda nevypadá moc jako Ender Drag, ale jo, jako pohoda. Vypadá docela fajnově, Enderman car, OK. A docela by mě zajímalo, jaký to bude zase dělat taky zvuky. Jo. Tak počkej, tak to není Enderman, ale to bude, Ender Dragon, ale to je Endermaní teda. Jasně, takže to je Endermaní auto, aha, dobře, jasný, fajn. Já to prostě zvuk, jakože se portujete, v pohodě, jako jo. To je docela jako ještě fajn, že ještě jako to jde, jo. Ne, že ne, ale auto je docela fajnový, abych se přiznal, když se tak vezmete. To auto vypadá fakt fajnově, jako jo, čuště na něj, vypadá hodně dobře. Myslím, že to se jim asi povedlo, na rozdíl od toho villagerího auta, no, villagerího autobusu. Je to daleko lepší, ale ještě se koukneme dovnitř, schválně co tam najdem, uvidíme, jestli tady třeba nebudou nějaký bonusy nebo takhle, co máme tady v tom. Jo, hlavně samý enderpedly, to by jaký jeden neřek, že jo? Zlatý meč, nechápu proč zlatý meč trošku, jako nevím. Ale barák je to celkem fajnový, musím říct, že to je hezky vydesignovaný. Ale jdeme dál, pokračujeme dál, mám těch monster tady strašně moc, takže musíme se do toho vrhnout. Hele, mám tady zombíka, zombie auto, ty krásno, nebo co to je zombie pickup? Jo, je to pickup, OK. Počkej, on má vzadu dokonce nějaký krabice, OK. Protože bude dělat takový ty divný zvuky, když tam prostě vedle sebe má... Jo, jako kdybych to neřekl, ty krásno. Máte vedle sebe zombíka a prostě to dělá. Tak schválně. Ježiši Kriste, ono místo toho, aby to mělo zvuk motoru, ono to má zvuk, jakože ty zombíci jdou za váma. Ježiši, tak to je creepy jak hovado. No tak to je hnus tohleto, jako abych se přiznal. Ježiši Kriste.
fuj, no tak to neberu, to ne, to ne, hej, to se mi fakt nelíbí. Tohle fakt nezvlášť, když to děláš ty zvuky zobíka, že ho máte za sebou, to je hodně dost creepy, ty kráso. Ok, co můžeme najít vevnitř, by mě zajímalo schválně třeba nějaký loot, že z toho můžeme dostat, tady něco, jo. Karotka a brambora. Klasika, to můžete dostat prostě ze zombíka. No, dobře, tak asi nic jiného, ale tohle to se mi začíná hodně líbit, co máme před náma. Máme tady creeperovskou káru, ty kráso. OK, Creeper Hot Rod se to jmenuje a vypadá hodně dobře. Wow. Ne, on to dělá zvuky, jako když to chce vybouchnout. Já úplně čekám, že do toho nasednu a on mi to odblástne. Prostě úplně totálně budu v hajzlu někde v řiti, jo. Schválně, hele, počkej, nasedneme do toho. A dobrý, je to v pohodě zatím, to nebouchlo. Zvláštní zvuk to dělá. Fakt jako zvláštní zvuk to dělá, ale jezdí to teda fakt rychle, abych se přiznal. To se mi celkem líbí, jako takhle tohoto auto, hej. Tohle je asi nejlepší zatím auto, co jsme tady teda zatím potkali, protože... Já nevím, vypadá fajnově, i vevnitř prostě jak to máte vymodelovaný, ne? Když do toho nasednete a prostě můžete s tím takhle jezdit. Musím říct, že tohoto auto se mi hodně líbí, i když teda docela dost mě teda... Jako ne, že ne, děsí to, jak prostě vy jste u toho, ono to chce vybouchnout skoro, taky ty zvuky to prostě dělá, že to chce vybouchnout, to je fakt dost děsivý. Ok, co můžeme tady dostat z těch beden? Docela bys mi to zajímalo, schválně bude tady nějaký jídlo, to bych si možná mohl vzít. Ok, hlavně tady máme TNTčka, klasika, jasně. Jasně, prostě trošičku nevím, protože začínám prostě mi ubírat se hunger, takže to docela... Na prd, že ano, ale počkej, ne. Ne, co to tady je? Proč tohle to vypadá jako letiště a jsou u toho slepice, sakra? To není, ne, to mi neříkej, že prostě budeme mít nějakou helikoptéru ze slepice, nebo spíš letadlo ze slepice. To mi neříkej, kámo. Ne, počkej, já se to musím dostat nějak. To bude tady tudy? Jasně. Letiště. Hele, nevidím tady vůbec nic. Ne, já, ne. Já už to vidím. Ježiši Kriste. To si děláš legraci, ne? Ok, tady jsou ty spidři, takže bych se měl asi trošičku jak si tady něčím vybavit. Nebo wait for it, já si asi tady dám asi timeset, jo. Dobře, měl bych to mít nastavený, ale děláte si se měl legraci, že tady máme prostě slepici ve tvaru letadla. To jsem fakt nečekal, sorry, to jsem nečekal, takže OK, jdeme do toho nasednout. Počkej, co? Proč to dělá zvuk, jako kdybyste prdlili vajíčka? Ježíš Maria, počkej. No tak tohle to je dost divný. Tohle je sakra dost divný. Jako musím říct, že když se koukáte nahoru, je to teda docela dost jako obtěžující, ale musíte se koukat nahoru, abyste teda mohli někam letět. Ty vrtule, jak se zastavili, ne jak jsem zastavil, protože letím dopředu. Ale když se kouknete dolů, tak letíte strašně moc rychle. Což je docela dost obtěžující, abych se přiznal, ale... Jinak... Letadlo je to super, jo? Jenom... Ten zvuk je fakt divný, jako... Ježíš Maria. Bože, mě by zajímalo, kdo tohoto vymyslel, tu kravinu. Toto je fakt hrozná kravina. Fakt hrozný. Fakt hrozný. Toto... Ah, bože. Ale bral bych to do Minecraftu, kdyby to prostě doma šlo. Tam prostě takhle přidat a nebylo by to jen na této mapě. Tak by to bylo vážně super. Jako, neříkejte, že ne. Mít prostě slepici, která je letadlo, tak já bych to bral prostě. Jednoduše. No a jdeme dál, můj poslední barák, ve kterém je, koukám, Blaze? Asi to tak vypadá, to je jako, jo, je to Blaze, který má teda svůj vlastní baráček taky, takže by mě celkem... Oh, ne, vy máte svůj vlastní helikoptéru, to si děláš legraci, ne, počkej, a mám tady samozřejmě Blazy, ano, oni vej prášek, Blaze powder, no vlastně jasně, jo. To dává logiku, že jo. O, počkej, tak to ne, to je hustá helikoptéra vymodelovaná, ty kráso. O, tak to vypadá parádně. Schválně nasedneme do toho. Ne. Jako vážně to dělá zvuky, že po vás Blaze hází prostě nějaký ty koule. Ježiši Kriste. Bože, tak to je dost otravný zvuk, abych se přiznal pro uši. Je to dost hnusný zvuk, teda. Dost otravný je to zvuk, no. Nicméně, ale musím vám říct, že teda musím zase. Helikoptéra je pevně nádherně vymodelovaná. Fakt paráda, to se mi celkem líbí.
Ne, fakt. No to je fakt docela hustý. A i ta slepice byla hodně vymodelovaná, hodně dobře vymodelovaná. Ale počkej, já to je... Dost otravý s tou vylezem. Jo, dobrý. To bylo fakt otravný pro uši, musím říct, že úplně totálně dobouchalo do uší. Jak to prostě furt neustále házel ty... Firebally, nebo co to v podstatě je, co to hází, že jo, mám takový den, že to hází firebally, nebo prostě nějaký ty ohnivý koule. Takže jo, to vypadá fajnové, musím říct. Helikoptéra vypadá fajnové, by mě zajímalo, jak to třeba zničit, nebo něco takového. Už bavo, to se hejblo, už to začalo dělat ty zvuky, radši jdu pryč. Je mi škoda, že tady třeba nemáte, tady máte třeba ovečku, že tady nemáte třeba ještě nějaký další jako věci, ve kterých byste mohli třeba jako jezdit nebo lítat, cokoliv jinýho. Jo, to je celkem škoda. Přijde mi, že to je docela fajn mapa, ale je tady docela dost málo věcí. Dost málo věcí, ve kterých se můžete svést. A tak, hol, co se rád dělá, ještě se v rychlosti kouknu tady dozadu, protože mám tak. Ne, tam vlastně byla ta slepice, že jo. To je škoda. No nevadí. Lidi, tím, tahle mapa teda končí, což je teda velká škoda, nicméně můžete mi napsat do komentářů, co se vám přesně asi nejvíc líbilo. Mně se nejvíc líbilo asi to creeperovský auto. A nebo tady tohleta, tohle letadlo s tou slepicí, protože to bylo fakt dost divný. Sakra, tohle to je fakt hodně divný tohle. Takže tyhle ty dvě věci se mi asi líbily nejvíc. Možná ještě to Endermanovský auto, to bylo docela kifajnový. A určitě mi lidi napište do komentářů, co se vám líbilo nejvíc. A jo, my se uvidíme někdy příště. A zatím si mějte, tak jo, čus.